dancing to the music vibe. And the boys, just the girls in their hair, while the shouting men who just sit way over there. And the songs they get louder, each one better than before. Jestli z těch 10 knížek má některé bližší vztah než k těm ostatním, protože knížky jsou tak trošku jako děti, tak jestli se dá říct, jestli je některá oblíbenější než ty ostatní. Tak určitě mám nejoblíbenější knihu a opravdu, jak říkáte, tak každá ta kniha, kterou držím, to je moje dítě. A ti hrdinové se mnou budou do smrti na pořád. A nejoblíbenější kniha je asi ta prvotina, která to všechno odstartovala, Vrábelská tvář. Tomu samozřejmě rozumím, jsem psala od mala. Aniž bych byla psycholog, tak asi od těch 6 let, jak jsem se naučila držet pero a naučila jsem se trošičku psát, tak jsem psala deníčky, potom jsem psala povídky, přepracovávala jsem pohádky. V 16 letech jsem se vrhla na první rukopis, ale v té době mě ještě samozřejmě zajímaly víc diskotéky a různé věci, takže jsem u toho nevydržela. No a ve 20 letech jsem začala už psát profesionálně a už prostě šly knížky. A mírně zvedla levou ruku. Zápěstí bylo potlučené, ne však zlomené. Také paže i ramenní kloub se zdály být v pořádku. Pokusila se posadit, převadala se z boku na záda a zapojila pravou ruku, na kterou dopadla, aby se podepřela. Na vlhý terén, posetý stovkami drcených kamínků, značně prokluzoval. Pravá ruka nesměstná. And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twist the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? So you're heading down the road in your taxi for four. And you're waiting outside Jim's front door, but nobody's in. Vlastně nebylo pokračování a mě se tak nějak dva dní převalovalo v hlavě a pak si říkám, ale jo. Takže nevylučuje, že by mohl vzniknout i třetí díl? Já už radši nevylučuju nic po minulých zkušenostech, ale ani to rozhodně teda nějak neslibuji. Mám takovou úplně zárodečnou myšlenku příběhu dvojčat, nebo hlavně Věrky s Naďou možná, ale je to fakt úplně semínko, zatím ještě moc ani neklíčí, takže možná jednou něco bude. Budoucí knihu. Tak moje druhá knížka už nebude tak temná, i když není úplně veselá, ale je to především teda rozebírá vztah dvou lidí, který se do sebe zamilují dost nečekaně a nemají to úplně lehký. Ale není to jenom, nejde jenom o lásku v té knížce, jde i o hledání vlastní hodnoty a sebe sama. Hlavní hrdinka je 19-letá Liv, která nastupuje na práva, ale vůbec tam studovat nechce, protože má to jako backup v podstatě, protože se nedostala na svoji vysněnou fotografii a zjišťuje, že dělá v životě věci, které dělat vůbec nechce, že je dělá jenom proto, aby se vlastně někomu zavděčila, svému okolí. A to si myslím, že je téma pro spoustu mladých lidí. Já jsem to tak měla, že jsem dělala některé věci jenom, abych někomu udělala radost. A možná to pomůže některým lidem najít vlastní cestu.
let you hang. Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Takže poprosím. Ano, ano. Přesný formule k tomu. Ve jménu Miloše i Urbana i Arka Svatého. Tak, moc krát děkujeme. This is a life, and you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, singing this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, singing this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Tak to bych chtěl tý audiofní začal. Tak a já přeju hlavně prostě lékařům bez hranic, jo. Aby co, no ono, aby to v té práci neměli až moc. Takhle, no. Díky. Tak děkujeme. Děkujeme, díky. Tak i tady máme. Že mě to skoro taky jako dojímá, já se držím. Aby nám nechyběla láska a milování kolem nás a abychom každý den věděli, že se máme dobře a vážili si toho. Není to zas tak jiné, že? A jiné není ani to, co nás bolí. A nejvíc a nejméně se dá připravit na to horší, co je stejné u nás i u nich. Nejbolavější je pohled na selhávající společnost, která si nedovede poradit s nejslabšími mezi námi. To je super. Neexistují a vše se mělo stát, obě dámy se skamarádí a odjedou společně na dovolenou. Skončí na jiném kontinentě, hádejte, jaký to je. Asi jednoduchý. A samozřejmě také v náručí jiných mužů. Co se stane ze vzorné ženy, která byla roky provdána, a jak dopadne ta, která z mužského pokolení měla jen srandu a peníze? Kniha plná erotických scén, zklamání, ale hlavně lásky je 17. knihou mojí. Takže já bych vám teď z ní přečetla ukázku, kdy prožívala. Vše bylo pryč. Vůbec z nich z jejich vztahu nezbylo nic. Byla součástí panelákového bytu v 11. patře. V očích svého letitého manžela Pavla, se kterým měla než už 18-letou dceru Věru, byla stejně důležitá jako lednička, která mu chladila pivo nebo spora. Gonna sleep too.